Hezký podvečer, dámy a pánové. Než začnu, dovolte mi, abych stělal to sako. Nebývá to zvykem, většinou se má přednášet v saku, ale dneska je dostatečné teplo a dámy jistě svolí k tomu, abych se uvolnil, aspoň tímto způsobem. Jsme v závěru druhé světové války, kam jsme se dostali minulou přednášku a řekli jsme si o tom závěru víceméně řadu takových povšechných postřehů, podívali jsme se na řadu fotografií, dneska některé z nich uvidíme znovu, případně doplníme si některé věci zcela nově a podíváme se na ty jednotlivé posloupnosti podrobně. Prosím. Začneme samozřejmě, abychom se dostali do prostřed věci, začneme už 44. rokem, kdy Líšeň je připojena k Brnu, končí klasická líšenská samospráva, protektorátní kulturní život ale velmi silně pokračuje ještě 2 roky a začínají se ozývat sirény, protože přece jenom už doléhají první zvuky druhé světové války do Evropy a na evropských okrajích, vezměme Francii, případně Itálii, sever Afriky a tak dále. Nicméně během tohoto roku a potom v roce následujícím už ten společenský život přece jenom ztrácí na intenzitě a totálně potom později končí. V rozhlase slyšíme prakticky téměř ob den, ob 2 dny v tomto období, Achtung, Achtung, die Luftlage, Meldung, etc., etc. v němčině. A na takových těch vyvěšených plakátech, které na všech vratech a příhodných místech visely, si můžeme odpočítat, za jak dlouho zhruba doletí ti nepřátelští letci, jak se tenkrát říkalo, k nám, že jo? Když se podíváte tady třeba, když hlásili Graz v Rakousku, že tak bylo jasné, že zhruba za 42 minut letci mohou být v Brně. Čili to jsme znali prakticky naspaměť tady tyhle věci a orientovali jsme se. Tak to vypadala naše generace, tedy moji vrstevníci, možná z těch známějších, tady vidíte Václava Fice, tady vidíte Karlu Klapalovou z pekárny a toto je moje maličkost. Bylo nám zhruba 6 až 7 let a hráli jsme v Orlovně, co by takzvaní čapaláci, zase je tady ten klasický líšenský termín pro mateřskou školku, že? Čili čapaláci, hráli jsme dětské divadlo, prosím. Vedle toho byla ta kultura ještě možná i na úrovni, dejme tomu, vyšší. Na Orlovně 22.7., to znamená ještě v srpnu 44, nebo v červenci 44, zpíval pěvecký sbor líšenský, prakticky koncert, který měl už, dejme tomu, takový trošku provokativní název Píseň česká, že? A možná, když se podíváte na ty obličeje, tak tam vidíte, tady je například pan Studinka, tady pan Kolařík, že tohle to je šéf celého toho sboru. Ty dámy, jméno Pepku, prosím tě, Doležal. Už taky mě vypadávají věci. Pan Doležal, že? A když se podíváte na ty dámy, já je všechny znám a kdybych je potkal na ulici, tak je budu zdravit, ale jména jsem už zapomněl, ale vy si určitě, řada z vás si je podle obličejů vybaví, že? Takže tolik z té kultury, která ale prakticky tímhle s tím koncertem končí. V 25. srpna 1944 prožívá Líšeň jeden z nejhrůznějších dnů, které vůbec zažila. 15. americká peruť startuje ze severní Itálie, z jižní Itálie, přeletí tu severní Itálii a odpojí se část těch bombardérů, se odpojí tady na střední Moravě, zamíří sem na Ostmarku bývalou, čili na továrnu, která pod německou správou pochopitelně vyráběla především zbrojní záležitosti a spustí tedy nálet.
ty bombardéry jsou doprovázeny stíhacími letouny a ten nálet byl vpravdě teda velice krutý, protože byl špatně ohlášený. Celý ten roj původně směroval na sever k Ostravě. Prosím další. Tak to vypadalo to vlastní bombardování, ty B-24, to byl klasický letoun bombardovací anglický a výsledek, jak vidíme, můžeme, je zásah, který tehdejší Ostmarky, čili pozdějšího Zetoru a celé té doliny nebo nížiny pod, mezi Stránskou skálou a Hády, tady je kousek Líšně ještě vidět, to centrum měřící techniky, o které měli především spojenci zájem, je velice těžce zasažen a zlikvidován. Další, prosím. Tady vidíme jiný snímek, že vedle toho centra té letecké a měřící techniky byly zasaženy ještě další haly tady směrem k Líšni. A tady vidíte první domky staré Líšně a starou cestu osázenou kaštany mezi Líšní a Juliánovem. Jak to, to bombardování v podstatě šlo tím pruhem zhruba východ-západ a zasáhlo tedy centrum tehdy, jak jsme tomu říkali, Ostmarky, že a ještě pod Bílou horou vidíte tady ten čárkovaný kruh, který nám říká, že jenom na tuto plochu dopadlo 15 bomb v tom pásu ještě dál směrem k Juliánovu a Němci potom uváděli v oficiálních pramenech, že ty zásahy té Ostmarky byly pouze 40 až 50 bomb, ale jenom toto místo nám ukazuje, že to muselo být daleko intenzivnější a daleko větší. Další. Tak toto vypadalo po bombardování v té pasáži Líšně mezi Slatinou, Ostmarkou a Líšní, řekněme tomu Palackou nebo dnešní Karolíny Světlé. Tohle toto je Holcova tehdy nádražní 28-30, to byl dům Štěpána Suchého, jehož manželka i dcera tam zahynuli, on sám byl velmi těžce zraněn. A teď se podíváme na některé poměrně rychle další zásahy, pořád na té ulici od Slatiny směrem k nám. Tenhle ten záběr je v knize, tady bychom se jenom zastavili z již formálních důvodů, tenhle ten záběr je v knize Belcredio uváděn jako Holcova ulice, jsou tam i ti mrtví koně, ale já osobně mám spíš pocit, že to je až potom zbombardování těsně před frontou, protože žádné prameny, které hovoří o těm bombardování ve 44. roce, o takovéto spoušti a o těch koních a o těchto záležitostech nehovoří. Toto spíš vypadá na frontu, během níž v Líšni zahynula celá řada koní a já sám, když jsem se vracel z Mokré na naší ulici, tak si vzpomínám na 3-4 mrtvé koně, kteří tam leželi těsně před naším domem. Takže toto je spíš chyba Belcrediho, který uvádí tu Holcovu ulici, anebo pramenů, které měl a já bych tento obrázek přiřadil až záležitostí o 3/4 roku později. Dál, prosím. Toto je pohled potom na tu Holcovu od trati z druhé strany. A dostáváme se k závěru tohoto bombardování. Vidíte, že v továrně zahynulo kolem 130 osob přímo, 150 bylo raněných, celkem v Brně to číslo tam máte a nás zajímá, 15 Líšňáků ztratilo při této záležitosti život. Továrna byla podle některých plamenů úplně zničena a výroba by už nebyla obnovena, podle jiných pramenů to nebylo tak strašné, to jsou většinou prameny německé nebo protektoráti, zničeno 45% budov a 10% strojů. A dostáváme se časově už v tom 44. roce dál do podzimu. Zesiluje totiž vnitřní odboj, protože s postupem spojeneckých vojsk na východě, na jihu i na západě začíná samozřejmě to uvědomění a ten boj proti těm Němcům dostávat i svoji vnitřní, řekněme, občanskou nebo partizánskou dimenzi. Slovenské povstání na tom podzimu 44.
45. roku prakticky už končí, že? A některé partizánské skupiny, speciálně tady ta Jana Žižky z Trocnova, se přesunula ze Slovenska na Moravu. Na Moravě se setkala se skupinou Wolfram, kterou organizoval, jak jsme minule viděli a slyšeli, náš líšenský Josef Otisk, za chvíli to ještě jednou se k tomu vrátíme. A hned tady bych poznamenal, že ten kontakt Murzínův a Ušiakův s buržoázním odbojem, to znamená s Otiskovým Wolframem, mu potom v 50. 60. letech byl přičten k tíži a sám Murzín nikdy nedostal, například přestože se dožil vysokého věku, zemřel až někdy v roce 2012, tak se nikdy nedočkal žádného vysokého sovětského nebo ruského vyznamenání, protože přece jenom byl poznamenán tou šmírou, že kontaktu s naším partizánským hnutím českým nebo odbojovým organizovaným směrem od západu s tou skupinou Wolfram další. Ta skupina Wolfram přistála 14. září nebo v noci ze 14. na 15. září v Beskydech, kde se skočila z letadel. My jsme celou tu historii podle té Otiskovy knihy si probrali loni, takže ji nebudu opakovat, jenom ukážu. Těsně před seskokem nabírali síly v Itálii, že tady je tehdejší štábní kapitán Josef Otisk, že jakou měli osobní výzbroj a výstroj, máte tady uvedeno, v podstatě to bylo poměrně dobré vyzbrojení, ale při tom seskoku ztratili především vysílačku a samozřejmě celou řadu z dalších svých zbrojařských a vyzbrojových materiálů, takže potom v Beskydech ta skupina se dost jako problematicky dostávala do situace, aby byla schopna odboji a aby byla schopna akce. Další, prosím. Obě skupiny, Murzínova i nebo Ušiakova, Murzínova i Otiskova, se setkali v Beskydech a Josef Černota, to je voják, který sloužil právě v té skupině pod Otiskem, ten o tom psal, můžeme si to v rychlosti přečíst. Otisk měl důležité informace, se přesouvají německé jednoty z Rakouska a Slovenska do oblasti Beskyd. Během ostatních byli pověřeni, aby se naučili zacházet z výzbrojí německé armády, se zbraněmi maďarskými, českými a tak dále. Skupiny odhodily vzájemnou nedůvěru, vzniklo vzájemné přátelské pouto a přátelství a pomoc tak zůstala až do konce války. Že dva samostatné subjekty stály spolu na jedné linii proti nepříteli, svědčí také to, že skupina Wolfram věnovala oddílu Diana Murzina částku 100 000 korun říšských, což byl vysoký obnos a umožnila mu dlouhodobé zásobování. A Otisk potom v těch svých vzpomínkách o závěru roku 1944 píše, že tedy po vyhlášení staného práva se z Beskyd celá skupina přesunula do prostoru Brna, přešla 4. prosince i do Líšně a u bratra Bohumila v Dlouhé nebo dnešní Ondráčkově ulici nalezla přístřeší a úkryt a v podstatě zůstala až do prosince a ledna 45. roku v klidu, přečkali u Otisku, u sedláka Otiska, přečkali zimu. Ta skupina pak byla rozšířena o tady tyto jmenované lidi, Miroslav Hnilica, inženýr Otisk, to byl geodet, který velice tomu pomohl, doktor Karel Otisk, lékař, velice jim pomohl, protože přišli z těch Beskyd zdecimovaní a dali je svým způsobem dohromady a Jan Čech, který později tedy co by odbojář se ještě zapojil do líšenského života veřejného. Další, prosím. Jak vypadal ten život v obci v 45. roce, odráží i líšenská, nebo lépe řečeno školní a líšenská kronika, a pamětníci to určitým způsobem potvrdí, protože už jsme chodili všichni do první třídy nebo do vyšších tříd, že ta škola líšenská vyučovala zhruba jenom 3 hodiny denně po několika skupinách. Vidíte, že tam bylo 642 děcek a museli se vměstnat v podstatě do jedné školy za kostelem na Pohankově ulici, protože ostatní byli obsazeny vojskem, materiálem a tak dále a tak dále. Takže celá ta výuka byla jenom velice taková strohá a dokonce 12.1.1945 úplně končí,
máte mě říct, já bych odstoupil. Úplně končí a dostáváme jenom domácí úkoly, chodíme dvakrát týdně si pro ty úkoly a klášter slouží pro ubytování vojska a tak dál. Něco se málo děje ještě na měšťance. Veškerý život kulturní také končí, definitivně jakékoliv zhromažďování je zakázáno, zůstává pouze kino a poslední film uvedený Marce Friče, který byl ještě v únoru, uveden do českých kin, byl Prstýnek, všichni ho velice dobře známe, protože je to takový neutrální film z feudálního prostředí o tom neschopném panu knížeti, kdy Otomar Kolbelář, myslím, jako lesník potom mu udělá takzvaně jeho nástupce, takže zámek má svého dědice a Vlasta Fabiánová hrá roli té šťastné kněžny a Otomar Kolbelář toho lesníka, dítětová mu tam hraje dceru a tak dále. Dál, prosím. No, počátek března, to už jsme v 45. roce na jaře, počátek března, to už jsou časté přelety letadel, časté poplachy, sirény, takzvaný Vorflärm, že jo, a potom Achtflärm, čili jakýsi před poplach a potom pravý poplach. Často 2,5 hodiny předem lidé nevědí, máme chodit do krytu, nemáme chodit do krytu. Většina z nás běhala do krytu, do zámku, kde byly velké sklepení, že časté byly hloubkové nálety, které jenom zastrašili a nebo bombardovali, nebo naopak, velice, velice hustě bombardovali a tak dále. Na Špilberku budují Němci takzvanou čertovou pevnost a hodlají se v Brně tvrdě opevnit a Brno tvrdě bránit. Samozřejmě Líšňáci uvažují, co budeme dělat. Budujeme kryty, schraňujeme šatstvo na příležitosti té fronty, peřiny, cenosti, zakopáváme je nebo zazdíváme, zpevňujeme sklepy, dozdíváme sklepy a tak dále. Fronta se blíží, nad Líšní se objevují letecké souboje a celá řada sestřelených letadel, které jsme si ukazovali už loni, něco si ještě ukážeme i dneska. Wolfram, celá ta skupina otiskových partizánů, kterých bylo kolem 8 až 10, se přesouvá z Líšně do lesů mezi Mokrou a Horákov. Hledá tam spojení s partizánskou skupinou Olga, o níž se dozvěděla, že operuje v okolí Ždánic, ale tam nebyli úspěšní. Navázali ale spojení s partizánskou skupinou Lexa Černý z Kobeřic a ta spolupráce byla problematická. Tato skupina měla mezi sebou zrádce a naši líšenští odbojáři se od nich potom velice rychle abstrahovali. Kontaktní místa těchto odbojářů mezi Mokrou a Horákovem jsou Třetí mlýn na Říčce, to je takzvaný Svobodův mlýn, že? A potom Hájovna Mokrá, kde Hajný Vašků slouží jako spojka, která chodila prakticky po lesích a s partizány byla neustále v kontaktu. Na Svobodově mlýně bylo heslo Josef, jakmile se ozvalo, tak pan mlynář, další prosím, pan mlynář věděl, že v podstatě jdou nějací odbojáři nebo partizáni. Tady máme pohled na ten takzvaný Třetí mlýn na Říčkách. Já to uvádím, ten termín, proto, že tak se ten termín objevuje v zápiscích tehdejších partizánů odbojářů. Ano? Čili v literatuře je označován často jako Bělkův mlýn podle starých majitelů a my víme, že prakticky od poloviny 19. století ho měli Svobodové, nejprve pronajatý a potom jako majitelé, takže pro nás je to Svobodův mlýn. Tady je v zimě, jak vypadal, a potom v létě. Další. Tady máme tu rodinu mlynářskou zhruba z roku 1915, protože tenhle ten chlapec, to je onen Leopold, se kterým se ještě setkáme, a protože tady má zhruba nějakých 10 let, tak můžeme odhadnout stáří té fotografie na takový nějaký těsně na začátku první světové války. To je starý pan Svoboda, jeho manželka, jeho 3 dcery a tohle to je mlynář, který partizánštil na Svobodově mlýně. Tady ho vidíte v 50. letech minulého století, kdy sedí na zápraží. Musel to být nesmírně statečný
a hodný člověk. Z jednoho už prostého důvodu, když se podíváme na další fotografii, ukrýval, často živil osoby, ukrýval zbraně. Měl držení vlajky odbojové skupiny, jak vidíte, jedna část si říkala bojovníci za svobodu, protože vlast na druhé straně a tak dále, předával, držel informace. Další. A to v situaci, kdy měl právě narozenou malou dceru, Leonku Portuškovou, která se narodila, pokud dobře přečteme tady ten její pomníček na mlíně 18.2.1945, tedy v období, kdy měl měsíční dcerku nebo prakticky dvou, tři měsíční dceru, vdával svůj život a v život celé rodiny ve prospěch tedy dobré věci, to znamená odboje vůči okupantům. Prosím. V druhé půli března otisk píše, že se celá skupina tedy přesunula už do lesů, bylo navázáno spojení s Hajným Alojzem Vašku z Mokré, vytvořili skupinu asi 38 mužů a navázali také dobré spojení s vrchním strážmistrem Antonínem Kučerou z Hostěnic. To bylo vzácné, ne všichni, tedy, tak, ne všichni mužové tehdejšího policejního sboru byli ochotni spolupracovat s odbojem, spíš naopak, že? A takže to bylo také dosti riskantní. Do skupiny byl také převzat poručík Viktor Kozlov, což byl pilot sestřeleného ruského letadla tady na Horní Říčce a jeho palubní střelec Anatol, jeho příjmení odtisk už si nepamatuju a vše se odehrávalo, tady ta skupina se pohybovala v podstatě mezi Mokrskou hájovnou, tady ji máte od východu, mezi Hostěnicemi, to je letecký pohled, tady je ten rybníček nad Hostěnicemi a pod tím, pod Hostěnicemi je potom rybník Hádek, na který máme tady pohled vlastně od západu směrem k východu a tady v těchto lesích, tady vzadu potom je pekárna, všechny ty jeskyně a cesta k Líšni a tady v těchto lesích se potom odehrávaly prakticky boje a celá ta partizánská činnost otiskové skupiny. Nechme zatím otiska otiskem a celou tu jeho skupinu a podívejme se, jak se vyvíjela situace mezinárodní. Tohle toto je mapa ruských vojsk, která nám ukazuje frontovou linii 24. března 1945, čili zhruba v tom období, kde jsme opustili otiska, že? A od 24. března do zhruba za celý měsíc, do 26. dubna se tady tenhle ten ukrajinský front nebo skupina armády jich, že se dostává prakticky až k Brnu a osvobozuje Brno. Čili ušli od Levic až po Brno během měsíce celou tady tuhle tento terén. Všimněte si, že tak, jak vyplývá také z této mapky, že ten ukrajinský front byl podporován rumunskou armádou a že velkou zásluhu na osvobození Brna mají rumunské první a druhá armáda rumunští vojáci. Čili nebylo to čistě ruské osvobození, ale prakticky na tom participovali, zúčastnili se toho také rumunští vojáci. Na pomoc jim přišla tady ta šestá armáda od Vídně, ale až v úplném závěru všech těch bojů tady od Brna. Tolik k té orientaci a tady ta zelená šipka vám ukazuje frontovou linii ruských a rumunských vojsk 5. května 1944. 1945, pardon, tady je chyba. Promiňte, ano, samozřejmě platí ten 45. To musíme opravit. No, co se dělo, můžeme dál, co se dělo na osvobozeném území na východě tehdejší České nebo Československé republiky, že 4. čili jsme na východě Slovenska, někde u Košic, Beneš jmenoval novou československou vládu, v jejím čele stanul Firlinger, je to tak ta známá ze škol a z učebnic košická vláda, že je ten týden osvobozena Bratislava, tady vidíme snímek z těch bojů a 5.4. vláda přijímá takzvaný košický vládní program, který je svým způsobem, řekněme, osudným pro další vývoj Československé a později České republiky, protože svým
obsahem, některými artikulemi a tak dále, nás orientuje a nebo přiřazuje velice úzce k tehdejšímu Sovětskému svazu. Další. 5. dubna otisk píše, vracíme se sem k nám do oblasti Líšeň, Mokrá, Horákov a Březina, dejme tomu. Kolem 5. dubna provedla ruská vojska skupiny parašutistů akci na Lhotkách. Ztratila tam v boji svého velitele a zástupce, 10 potom přešlo pod otiskovo velení a v důsledku té nešťastné ruské akce Němci provedli odvetná opatření, vyčistili les mezi Hostěnicemi, jezerami tedy až k Vyškovu a provedli tam partizáni jenom krátký boj a potom v té přesíle rozhodně ustoupili a zmizeli v lesích. Přísolem ale ruské skupiny, tady téhle z té, která si říkala Ivániška podle svého padlého velitele, tak získali radiostanici a jejím prostřednictvím potom dorozdali zprávy ke štábu maršála Malinovského o pohybu německé armády tady v tom prostoru zhruba jihovýchodně od Brna nebo východně od Líšně a tak dále. Německá armáda, která ustupovala, používala tu silnici Tvarožná, Pozořice, Hostěnice, Ochoz a tam právě partizáni pod vedením Otiska prováděli četné přepady, které měly nebo neměly na celé ty přesuny nějaký zvláštní vliv. Nejintenzivnější byl přepad štábu 8. pancéřové divize, tu kolonu v podstatě rozstříleli, získali nějaké zajatce, zničili jedno obrněné vozidlo v lese i z jeho posádky. Zajali dokonce skupinu německých vojáků v síle zhruba čety a ty potom zranění a ostatní byli odevzdáni po osvobození zhruba za 3 týdny Rudé armádě. Další. Ta obdisková skupina ale samozřejmě v těch bojích přichází o náboje a přichází o zbraně, že při takovýchto nočních bojích se často ztratí i docela cenná zbraň. A jak si získávali zbraně, popisuje jednak poručík Hnilica, který v té jeho skupině fungoval a potom sám Otisk, my si přečteme jenom to Hnilici, zase nejlepší je přečíst tu autentickou jeho zprávu. Náš spolupracovník Hajný Vašků nám oznámil, že hrabě Mitrovský je na zámečku u Horákova a chystá se pryč. Zámeček Mitrovských u Horákova. Lišňáci, co to je? Já tady jsem dal dva otazníky, protože žádný zámeček v Horákově, pokud já vím, nestojí. A podle mého soudu je to hájovna mokrská. Nic jiného to být nemůže. Prosím? No na obrázku to jsem tam dal já, ten obrázek, pozor. Ale podle toho, že si myslím, že to byl jedině možný ten jejich takzvaný zámeček. Uvědomme si, že to byli lidé nelišňáci, kromě Otiska, pohybovali se pouze v noci, v lese a tak dále, takže ta orientace byla problematická. Nejbližší zámek Mitrovských je až v Sokolnicích a to je příliš daleko od Líšně, aby to bylo Mitrovští u Líšně. Takže dovolil jsem si to s otazníky tady zobrazit, že? A oni se rozhodli udělat návštěvu toho Mitrovského, když hrabě uviděl, že je přepaden, začal se třást strachy, hraběnka padala do mdlob, pouze na dvou služebních bylo vidět, že mají z toho velkou radost. Hrabě dostal příkaz přinést zbraně. Hraběnka začala oba kamarády prosit německy, aby si vzali, co chtějí, ale nechali je naživitu. Otisk přikázal, aby mluvila česky. Hrabě ji omlouval, že česky mluví špatně a tak dále. Najednou zvoní telefon. Otisk dává pokyn, aby služebná ho vzala. A volali hraběte z Brna, Otisk přikázal, řekněte, že hrabě není doma, že šel na procházku. Když zavěsila, velitel Wolfram vzal telefon, vytrhl jej ze zdi a tak dále, odebrali zbraně, byl dán příkaz k výplatě mzdy dělníkům, hrabě to slíbil a osmělil se k otázce, zda může hlásit, že byl přepaden. Otisk mu odpověděl, že ano, avšak nikoli dříve než 8 hodin ráno. Odpoledne potom se také od Hajného Vašku dozvěděl, že Mitrovský odjel celou věc odhlásit hned druhý den ráno na četnickou stanici do Tvarožné. Tolik autentické zápisy, z kterých
cítíte tu atmosféru doby a tu napjatost celý těch záležitostí. Při té akci zabavili hraběti Mitrovskému a jeho lesníkovi dvě kulovnice z nábojí, to byly výborné pušky, to nebyly jenom něco takového, co by bylo spíš na strašení, 4 brokovnice, revolver z 20 nábojí a 2 dalekohledy. A dostáváme se na 12. dubna. 12. dubna Rudá armáda si připravuje terén pro boje v Brně a podniká takzvaný druhý ruský nálet. Zase se tady musím zastavit a přečíst vám něco zcela autenticky. Martin Reiner v knize Básník, mám ji tady sebou, je o jednom z brněnských básníků, Ivanovi Blatném, nádherná knížka, která popisuje i část války v Brně, a on právě tam na jedné stránce píše. Na Ještově ulici dostane přímý zásah tramvaj plná lidí. Zásahu brněnských hasičů a zdravotníků, kteří ze změti z prohýbaného železa vytahují ohořelá těla, přihlížejí lidé z dálky. Než tramvaj odklidí, vryje se Brňanům do paměti surrealistický obrázek. Černá troska vozu a v něm jako barevný květ stařenka v šátku a venkovském vlněném plédu. S malou kytkou bledulí sedí nad žárem zkroucené lavici. Přišla se nabídnout výměnou za svou vnučku, 26-letou Anešku G., která před 2 měsíci konečně otěhotněla. Oběť není přijata. Stařenka se tedy vrátí do malého domku v Líšni a žije zde dalších 18 let do roku 1963, než jí pán povolá k sobě a dovolí jí setkat se s mrtvou Aneškou. Tato pasáž mě, abych pravdu řekl, téměř dojela k slzám, a tak jsem druhý den nelenil a Martinovi Reinerovi jsem napsal mail, je to brněnský spisovatel, možná, že ho někteří znáte, tak jsem mu napsal mail, milý pane Reinere, četl jsem tuto pasáž a mám přednášku pro starolišňáky, nadělňáku a tak dále, potřeba bych vědět, zda ta Aneška G. a zda ta babička blížní skutečně žili, protože pokud žila, tak jsem ji musel znát, že? A tak dále, takže Reiner mě odpověděl. Je to jedna z mála scén, které jsem napsal už v jedné z častých verzí té knihy, zhruba od roku 2001, a které se přesto v knize udržely až do konce. Podstatnou část knihy jsem přitom napsal v letech 2010-2013 a z těch raných fází toho zbylo skutečně málo. Proč se o tom rozepisuji? Aby vám nepřišla zvláštní, že už dnes nejsem schopen přesně rozlišit, co je literární fabule a co fakt. Vím zcela jistě, že o té tramvaji, to je historický fakt, který jistě znáte, jsem poprvé četl v dějinách města Brna a silně mě to zasáhlo. Úplně jsem před sebou viděl nějakou takovou Anešku G. a ty další věci. Ale kdo ví, jestli se něco takového opravdu nestalo. Takže pro nás, pro Lišňáky, to zůstává pořád jako záhada. Jde o literární fabuli nebo o literární, řekněme, námět, anebo to bylo opravdová záležitost. Prosím dál. 13. dubna sovětská Rudá armáda završuje osvobození Vídně a její 6. armáda, jak jsme si ukazovali na té mapě, se obrací směrem k severovýchodu a postupuje k Brnu. V tomto období nebo v tohoto dne umírá Franklin Delano Roosevelt, že, a nastupuje i hned během toho dne Harry Truman. To jsou dvě nesmírně důležité momenty zřejmě z hlediska celosvětového vývoje, protože pravděpodobně, kdyby Roosevelt zůstal až do konce války, a dejme tomu žil ještě nějaký ten půl rok po válce, tak by to pravděpodobně se svrhnutím atomové bomby na Hirošimu, nebo těch několika atomových bomb na Hirošimu, Nagasaki a tak dále, na Japonsko, nebylo tak horké, protože Roosevelt byl rozhodně mírumilovnější a řekl bych ne tak ostrý politicky, jako potom později Truman. No ale pravdě, svět by jistě nebýt této události se vyvíjel poněkud odchylně. 15. dubna, den poté, u Slatiny je sestřelen
německý Focke-Wulf 190. To máme jako kluci všichni tady, co jsme byli vrstevníci, v živé paměti, protože když to letadlo spadlo, co jsme viděli z Líšně, tak hurá směrem ke Slatině, spadlo přesně v blízkosti křižovatky Holcova ulice a bývalá státní silnice do Olomouce, do polí směrem k Líšni, k malé Stránské skále. Tady vidíte, jak to letadlo vypadalo původně a tady oba dva pohledy od východu a od západu. Pilot se zachránil a pro nás, pro kluky, to teda byla tenkrát úžasný zážitek. 18. dubna ve středu. Ta 6. armáda od Vídně se posouvá od jihu až prakticky k Brnu. Rovněž tak vojska 2. ukrajinského frontu se s nimi spojují a zaútočí v okolí Ořechova. Němci neprve ustoupí, ale poté jsou posíleni 1. pancéřovou armádou, která nasadí velkou sílu tanků a zaženou zase Sověty prakticky zpět za Ořechov. Bitva u Ořechova trvá 6 dnů. Nasazení jsou tanky, plamenomety, raketomety. Je to největší tanková bitva na Moravě. Zůstalo tam více jak 30 zničených tanků, další obrněná vozidla a tak dále. A oběti byly poměrně velké. 960 rudoarmějců, 275 Němců, 23 místních obyvatel a 80% veškeré obce bylo zničeno. Tu bitvu připomínám proto, že prakticky za 6 dnů, tak jak byla vítězná pro spojenecká vojska, otevřela cestu k Brnu, která je volná. Takhle vypadal ten ořechovský kostel po bitvě, dneska tam stojí ten památník. Zvuky této bitvy se samozřejmě nesou až k Líši. Ořechov je vzdušnou čarou od Líši jak daleko 20 km, že víc to zřejmě nebude. Čili slyšíme to v Líšni a tak utíkáme před frontou převážně směrem k severovýchodu. Tady máme Líšeň, že? A všechno, všichni Líšňáci prakticky prchají sem do Moravského Krasu, do Ochoze, do Horákova, do Mokré, do Hostěnic, do Habrůvky, do Bukoviny. Jak kdo samozřejmě měl dostatek sil a dostatek jídla sebou. Bereme jídlo, peřiny a cennosti. Oficiální prameny potom po té ořechovské bitvě k tomu útoku na Brno praví. Je to jakýsi časový sled, tak si ho předsadíme před to, co potom následně ještě uvidíme. V noci z 22. na 23. duben začíná letecký útok na Brno. 23. dubna přešla vojska posílena tou 6. gardovou armádou do rozhodného útoku. 24. dubna byly osvobozeny obce v těsné blízkosti jižně Brna, Modřice a tak dále. 25. dubna pronikla Rudá armáda do brněnských předměstí a 26. dubna je město osvobozeno. Řekli bychom osvobozeno centrum města, okraje města jižní, východní a západní osvobození na severu, hlavně v Řečkovicích, v Králově Poli a tam se urputně bojuje ještě několik dnů. Popisují to také někteří líšenští nebo brněnští spisovatelé další. Vraťme se ale 24. dubna do Líšně, těsně tedy před vlastní frontou. Před tím nástupem spojeneckých armád od jihu zažila Líšeň největší hrůzu právě toho 24. dubna, kdy, jak píše Líšenská kronika, to LK, pokud tam vidíte, je Líšenská kronika, byly zničeny domy, zahrady, ploty, stodoly hořely, lidé byli ve sklepích a tak dále a zahynula celá řada vám možná známých líšenských men, tedy jejich tehdejších nositelů, dědečků a tatínků dnešní generace, Josef Hanák, muzikant, Aneška Kolejková z mlékárny z městečka, Metod Olšanský, František Krtokrkoška, dělník Alois Danhofer, Rudolf Anderle z Palacké, Marie Rábová, Karel Honek, Milane, jeden z tvých předchůdců, pravděpodobně si myslím, ano,
Marie Kameníková, Kosíková i s chlapečkem Stáníčkem, František Tic, Ludvík Švábenský, Boudná, tady nemám křestní jméno, ani to jako líš nějak neznám, tato jména, kdyby někdo věděl, můžeme to tam doplnit. Jandelková, Marie Ondráčková, Viktorie Krčková, Chmelová a Josef Kunst. A Líšenská kronika pokračuje v prosté rakvi, na trakaři je odváželi na hřbitov, kam se odvažoval místní farář pan František Křehlík, aby hrob vykropil. Nejednou musel ulehnout na zem, aby se uchránil před střelami. Při bojích nejvíce utrpěly ulice Dlouhá, Palackého, Havlíčkova, Brněnská a dnešní Trnkova a pro mládež a náměstí. Tady vidíme, jak vypadala Holcova ulice a trať do Líšně po náletech v dubnu 45 právě od severozápadní strany. Další. Zmínili jsme jméno pátera Františka Křehlíka. Myslím, že bych se měl u něho zastavit, protože to byla mimořádná osobnost Líšenská, především právě pro jeho silné sociální cítění. Byl obdařen, jak pamětníci říkají, silným charizmatem. Já sám nejsem katolík, takže to nemohu posoudit. Nechodil jsem k němu do náboženství. Pamětníci ale vzpomínají i na jeho spolupráci s anglickými parašutisty během druhé světové války, kteří se zdržovali v lese pod Hornekem. Tady byla to otisková skupina, o které samozřejmě pořád hovoříme. Osobní statečnost pan farář prokázal i po osvobození v roce 1945, kdy vzal pod svou osobní ochranu život jen několika Němců a odvážně se postavil proti zlovůli těch, kteří chtěli Němce linčovat. To je prosím pěkně jediná zpráva písemná o tom, že by se chtělo z Němci v Líšni také špatně nějak zacházet, anebo nějak špatně zacházet. Pokud, tak jim v tom zabránil pravděpodobně, ne pravděpodobně, ale zcela jistě František Křehlík a pravděpodobně také osazenstvo tehdejšího zámku, které zcela jistě mělo jinou názorovou úroveň, dejme tomu, na řešení celé té problematiky, než nějaké neplánované a řekněme nehezké násilí. Pro velkou oblibu svých farníků a všeobecnou zvláštnost a účtu v širokém okolí se stal tento pan farář velmi nepohodlným pozdějšímu režimu v 50. letech. V březnu 1958 byl za do vazby a bylo proti němu vznešeno obvinění, že poslal peníze a med ukrývajícímu se Janu Dokulilovi, obviněnému z velezrady. Čili vidíte, že neměl vůbec jednoduchý život, nejenom během války, ale potom i během nastupujících stalinských represí v 50. letech se choval velice odvážně a dostal svému kněžskému slibu. Další. Ale my se dostáváme v Líšni na 25. duben, že po tom hrozném náletu a potom po těch problémech přípravy vojsk, dělostřelecké přípravy vojsk pro proniknutí směrem do Líšně, dostáváme se do středy 25. dubna. Líšenská kronika zase píše, že po 10. hodině dopoledne Rusové do Líšně pronikli a víceméně vytlačili Němce směrem na Zeliska, na Habří, Kostelíček a do Kopanin a zdrželi se ještě 3 dny s tím bojem čištění těch Kopanin a vytlačování Němců směrem dál. Tady ten snímek pod tím je z téhož dne, protože jak vojska procházela podolím, tak nad vesnicí se ve výšce asi 1000 metrů objevil německý letoun Focke-Wulf 190 a začal ty postupující vojáky ruské nebo sovětské ostřelovat z palubních zbraní. Už neměl pravděpodobně bomby, že? A v tom se objevily 2 sovětské stíhačky, zahájili palbu na německý stroj, ten byl po krátkém souboji zasažen, po letounu údajně pálili ruští vojáci z ruských zbraní a tak dále. A ten hořící stroj nabral výšku a přibližně nad Zukalovým mlýnem z letounu vyskočil na padáku pilot, že, a dopadl do lesa Zlámanka, kde byl zajat. Celé to je relativně slušně dneska zrekonstruováno, prosím. Tady vidíme mapu
tenhleto, tady je Líšeň, Mariánské údolí, tady je v podstatě Perníkářův mlýn, že tady je Podolí. Tenhleto letěl od Podolí a snažil se tady někde v těchto prostorách, jak postupovali v údolí mříční ryčky Rusie, nějakým způsobem ostřelovat, že ty dva letouny ruské ho tadyhle někde napadly, že dostal zásah. V tom bodě číslo jedna ten pilot vyskočil, ten letoun ještě pokračoval v letu chvíli dál k severu, poté už neřiditelný zatočil k východu a spadl tady na Truxův mlýn do lesů, do těchto končin. Pilota potom zajali ruští vojáci a zavedli ho na Kandii, kde byl internován. Tady na letecké fotografii je vidět místo toho dopadu stroje tady v tomto svahu. Ukazuji ho proto, že ještě ukážeme i detail. No a tady zrovna vidíte také další zajímavost vojenskou, to je ta raketová základna protivzdušné obrany města Brna z dob studené války a z dob před rokem 1968. Další. Tady je místo dopadu toho letounu v roce 1945, tady v roce 1980, čili vidíte zhruba 40 let poté stále ještě ty zbytky tam byly k dispozici. Já si vzpomínám, že jsme jako kluci na ně chodili sbírat tam různé polámané, poočouzené plechy, no prostě byly by to dobrodružné výpravy a další. A tady vidíte ten ještě dopad, to místo v roce 2003, zhruba před 10 lety, stále ještě nezacelená rána v zemi, prakticky kolik 50-60 let poté, co ten letoun spadl. Samozřejmě stále se tam ještě vyhrabávají některé věci a památkáři to místo fotografují, etc., etc., prosím. Tady máme mapu, u které se trošičku zdržíme, protože nám ukazuje celou tu situaci na severovýchodním okraji Líšně právě v závěru války. Řekli jsme si, že 25.4. Sověti nebo Rusové se dostali prakticky do Líšně, do té centrální pasáži, tady pod tu červenou čáru, a pak je zdrželi Němci, kteří byli zakopaní tady v zákopech, jednak kolem Pánkova lomu a jednak tady kolem Glajdovky a kolem té silnice, staré silnice Brno Ochoz. Ty zákopy kopali líšenští občané, můj otec tam na to určitě chodil, já si to pamatuju, a zákopy, dokud se nepostavila nová silnice Brno-Ochoz a nenarovnala, tak tam stále byly souběžně s tou silnicí vidět, jako kluci jsme si tam chodili běžně hrávat a velice, velice dlouho ty zbytky války, možná, že některé jsou tam ještě dodnes. Čili tady trval celý ten boj severní, na severním okraji Líšně kolem těch lomů ještě 3 dny, až do 28.4. Daleko horší to bylo na říčkách a tady v oblasti samozřejmě Mokré až Ochoze. V těchto lesnatých terénech samozřejmě se válčilo úplně jinak, než tady v těch odkrytých terénech, kde postupovaly těžké terény, tanky, vozidla a tak dále, kulomety. Tady už to byla otázka v podstatě pěšáků. Stačilo v údolí říčky zlikvidovat jeden ruský tank a už nikdo dál neprošel, že v těch těsninách. Čili tady se nám Němci vlastně zakopali a v podstatě tedy ty boje tady trvaly ještě dalších 8 dní až do 5. května, že? Čili tady se válčilo velice dlouho. Ukazují to především proto, že ti obyvatelé Líšně a Líšňáci, kteří utekli až do jeskyní, dejme tomu, jak je pekárna Ochocká a tak dále, tady ty jeskyně my je za chvíli si ještě ukážeme, tak ti nakonec zažili v podstatě to, čemu jsme říkali fronta, tedy ty boje frontové a boje o každý metr nebo 10 metrů, 100 metrů toho údolí, zažili po 8 dnů. Někteří tam také zahynuli. Jeden z líšenských občanů, který se vyšel před jeskyni podívat, jak to bude vypadat, tak byl zastřelen okamžitě na místě a tak dále. Takže i tam jsou ztráty líšenských občanů. Na té mapě nakonec vidíme i některá místa toho, o těch odborů,
bojářů, že vidíme tady ten Svobodův mlýn, pro ty z vás, kteří tak Říčky dobře neznají, vidíme tam samozřejmě situace, to je ten Svobodův mlýn, vidíme tady situaci pod Horhanekem a ty skalky, a tady je potom Mokrská, je to Mokrská hájovna? To Mokrské místo jsem zmínil především proto, že sám jsem s rodinou, a to je autentická vzpomínka, byl v Mokré u strýce tady, pana, u Vaňáčku, u strýce pana docenta Šumbery, že, který je taky tady na přednášce přítomen, a tam jsme prožili v podstatě tu nejhorší část, pasáž, kdy tady po této silnici postupovali Sověti, projeli Mokrou, my jsme se všichni vyhrnuli už z budov a jásali a slavilo se a tak dále, a najednou slyšíme rachot po nějakých pár hodinách, a po této silnici, kde jsem Mokré, jo, po této silnici jeli normálně dva německé tanky a německá vozidla a ustupovali teprve Němci. Takže to říkám především proto, že kdo nezažil válku, tak si možná představuje, že fronta je něco, co je linie, kde postupují vojska pěkně paralelně vedle sebe a jiní ustupují. Ne. To je obrovský zmatek směrem do předpolí, do hloubky, do zázemí, na ploše, dejme tomu, 10 kilometrů, kdy se pořádně neví, jsem už předu sám, mám za sebou svoje, nebo mám za sebou nepřátele. To je prostě velice složitá, složitá situace, která právě nám se ukázala, že jsme zase zpátky utíkali do krytu a schovávali se a tak dále. Tady ta šipka vám ukazuje cestu, jak jsme se vraceli s rodinou 28.4. zpět do Líšně. Já to jsem tam znázornil proto, že tady z těchto prostorů z západně nebo severozápadně od Velatic mám zase osobní vzpomínku v tom smyslu, že tak, jak jsme šli, tatínek nesl všechny peřiny, maminka ostatní zavazadla a my dva kluci, že jo, 7 a 11 let jsme nesli to, co jsme mohli unést, jako v podstatě děti, a tady v těchto prostorách, dobře jsme věděli, že na severu se bojuje, dobře jsme věděli, že Líšeň už je osvobozená, tak jsme se vraceli přes ty Velatice a přes pole tady kolem Horákovské myslíny dolů k Pernikářům a Mariánským údolím. A tadyhle v těchto prostorech najednou kolem nás začaly, nebo kolem nás začaly lítat kulky a bylo na nás stříleno pravděpodobně ze samopalů, nevíme, kdo střílel, jestli to byli Rusové nebo Němci, tak jsme zalehli na jedné z polních cest, maminka na nás hodila peřiny, že jo, takhle nás zakryli a leželi jsme tam asi hodinu, než se tatínek odvážil vylézt teda z toho příkopu za tou mezí a celou tu situaci jak si zohlednit, a potom nám dal pokyn a šli jsme do Líšně a pak už jsme teda přišli domů. Když jsme přišli domů, tak před naším domem leželi 4 zastřelení koně, vedlejší dům dostala přímý, nebo vedlejší parcela dostala přímý zásah, před domem dělostřelecký granát, náš domeček celý rozdrchaný, bez prakticky pokryvu střechy a tak dál, vykradený, takže jsme v podstatě neměli nic, ale to by bylo povídání, co se dělo dál, které přímo zase už s válkou nesouvisí. Takže tolik k té orientaci, která se kolem Líšně děla. Tady mám ještě jednu vzpomínku na tu Mokrou. 26.4. se nad Mokrou objevil jeden německý letoun a byl pronásledován tehdy ruským nebo sovětským letounem. Začali spolu svádět letecký souboj, jestli si to dovedete představit, kdo tyto věci neviděl, v podstatě proti sobě nalétávali a stříleli. Zase to museli otočit po nějakém kilometru a zase proti sobě. My jsme stáli na dvoře u těch Vaňáčků a tak jsme to nad sebou pozorovali. Jakmile to začalo, to bylo 26., všimejte si, čili tam už byl ten první ruský trén, ta první část, že? Tak Rusové u těch Vaňáčků, někteří už byli, vyběhli, vytahli platóňák, jak se říká v Líšni, čili takový ten plochý
vůz, že jeden z těch Rusů si, dva mu podrželi kulomet, jeden si dřepl za ten platóňák a takhle pozoroval, jak ty letadla nalétají. A až mu to ruské letadlo odletělo od toho německého, tak spustil dlouhé dávky kulometem a to ruské, pardon, to německé letadlo sestřelil a dopadlo do míst, kde jsou dnešní Mokrské lomy. Vidíte na té mapě tady ty obrovské odkryvy, kdo tam nebyl, to je téměř kilometr nebo někdo 2 kilometry velká plocha odkrytá, kde se těží vápence pro tamní mokrskou cementárnu. Tak, tolik k této mapě a k několika vzpomínkám další. Tady máte to okolí jeskyní, kde se bojovalo až do 3. některé prameny říkají do 5. května, ale ten 5. květen už byl, myslím, severně od Ochoze. Toto je netopírka v údolí říčky, to je Švédův stůl, pekárna, kde byla převážná většina lidí a potom Ochozská jeskyně, kde nebyli jenom líšňáci, ale kde byla prakticky celá Ochoz. Celá Ochoz, jižní část nebo jihovýchodní část Ochoze byla tady v této jeskyni tak schovaná. No a jsme 26. dubna v Líšni. Líšeň je osvobozena prakticky až do té, říkám, po městečko a dál. Na Zeliskách se ještě bojuje. Tyto snímky jsou v literatuře a všude dokládány v podstatě jako první snímky Rudé armády v Líšni s tím, že by měly být spojeny se 26. dubnem. Já, když si ty vzpomínky vybavuju, když se podíváte, toto je Kozlova pila, tohle toto je Sokolovna, tady potom v tom opačném pohledu je ten křížek naproti restaurace na Chajdě. Jsme orientovaní líšňáci velice dobře. A vidíte, když se na to podíváte, tak ten celý trén stojí v podstatě od městečka směrem ke Slatině. Podívejme se na další obrázek ještě. Tady to vidíte totéž. Tady je špička Sokolovny, tady je špička Orlovny a zase to stojí všecko v podstatě směrem ke Slatině. Tam se samozřejmě tancovalo, zpívalo, slavilo osvobození, ale já mám totiž pocit, že tyto snímky jsou až z odjezdu Rudé armády z Líšně o měsíc později. Určitě. Protože před Měšťankou a před Sokolovnou v mé paměti stály ruské tanky, jeli samozřejmě od Slatiny a byly obrácené směrem na městečko. Na těch tancích jsem vyžebral pro tatínka, který byl vášnivý kuřák, že jo, trošku tabáku a byl jsem doma pochválen. Jo, takže si na to velice dobře pamatuji. Čili tohle toto není z toho 26., ale já myslím, že... Prosím? Logicky, protože když přišli, byla fronta, určitě takhle jsme nestáli a nevítali. Ano, jistě bylo. Takže ano. Je logicky, že odjíždí a přimávám. Ano, čili souhlasíme všichni a proto jsem tam, proč mě to nesvítí. Můžeme jít dál? Můžeme jít dál? Proto jsem tam dal tady i ten pohled na Křenově, jak vypadaly ty tanky skutečně válečné, že to je ten 26., to je ten, ježiš, mě to začíná nějak tady zlobit, to je ten toho 26., kdy teda i Křenová, tam vidíte vzadu kostel na Křenově a tady se díváme směrem od nádraží, že je to jasné, od podjezdu, jak jede desítka do Líšně, nebo jezdívala desítka do Líšně. Tak takhle to spíš vypadalo také u nás v těch ulicích. Čili ty snímky, které jsou tam z toho 25. nebo 26. s tou Rudou armádou, tak jsou o měsíc uspíšené z jejich odjezdu, o kterém ještě budeme hovořit. Takže můžeme jít dál. No, 27. dubna pátek, že v Kopaninách a kolem Klajdovky se pořád ještě střílí, ale děti si už zcela volně hrají na opuštěném německém tanku v Mariánském údolí, který tam byl poměrně dlouho, že? Ale už v této chvíli se schází v Líšni lidé, kteří chtějí organizovat společenský život a je ustaven Národní výbor v čele s tím Janem Čechem, kterého už jsme vzpomínali jako v rámci toho odboje
pak tam byl Jan Kramář, František Sedlák, Jiří Pelíšek a inženýr Vašíček. To byli první lidé, kteří organizovali nebo začínali organizovat už společenský poválečný život v Líšni. 27. se ještě pojí s líšenskou historií prostřednictvím tohoto pána. Je to Alois Stehlík, který, jak vidíte, je rodákem z Líšně a dlouho v Líšni bydlel, vystudoval pedagogické směry na univerzitě a odešel potom učit do Moravského Krumlova a tady ho máme jednak co by přísného učitele a jednak se svou třídou, že? A později z toho gymnázia přešel jako můj předchůdce, byl docentem paleontologie na Masarykově univerzitě v Brně a tenhle ten pán sice v Líšni už potom nebydlel, ale měl na Lipové, dnešní teda té části, která se jmenuje Tvrdého, měl vilku, že? A když 27. nebo 26. když vyšel před tu vilku, tak byl zasažen střepinou, šel se podívat prostě, co se děje, jaká je situace, byl zasažen střepinou a 27.4. potom v nemocnici už osvobozeném Brně prakticky umírá. Takže tolik jenom vzpomínka na jednoho z mých předchůdců nebo kolegů v oboru, který je také spojen s Líšní. 28. dubna už Otisk píše o celém tom závěru, že bylo navázáno s postupující rudou armádou spojení, že na velitelství zlikvidovala skupina celý ten odboj, v podstatě rozčlenila je ruská kontrarozvědka, Rusy odvedla a víceméně naši odbojáři byli propuštěni, zbraně jim byly ale odebrány, Otisk držel stvrzenku, kterou doložil ve svém hlášení na Ministerstvo národní obrany. To v 29. v neděli Líšeň klade květy k dočasným hrobům rudoarmějcům. Před kostelem vidíte, že v Líšni padlo 63 ruských vojáků. O Rumunech žádné zprávy nemám, nevím, jak to vypadá s těmi rumunskými oběťmi. Tady je křížek před Líšenským kostelem a na tom svahu obráceném k tehdejší lékárně, že vidíte ty jednotlivé hroby. Nebyli tam pohřbeni všichni Rusové, byli pohřbíváni ještě na konci Jiráskovy ulice, dnešní teda Ondráčkovy, v zahrádce paní Minaříkové, v tom rohovém, v té zahrádce toho rohového domu, který směřuje řezničku, kde seš, že tam k vám, na Obeckou, že, a potom ještě několik rudoarmějců, myslím, že dva nebo tři byli pohřbeni přímo na kosteličku a v Mariánském údolí. To 29. dubna kolem poledne osvobozuje už rudá armáda Ochoz, ale na říčkách a kolem Kanice stále ještě bojuje. Další, prosím. No ale jižně a východně od Líšně začínají první práce na poli. Po osvobození tady vidíte líšenského Ludvíka Belkrediho, tady vidíte Otiska, toho bratra, který ukrýval celou tu odbojovou skupinu. A to je, je to kladiva, nebo kdo to je ten vpravo? Líšňáci. To je starý líšenský sedlák, který, jehož jméno já si teda nejsem schopný vybavit, ale mám pocit... Prosím? Jo? Podhorní dokonce. Aha, jo, Pressfreund. Jeho dcera se mnou chodila do třídy. Pressfreundová Květa. Ne? Květa Pressfreundová chodila se mnou do třídy. Nebo z Podolí? Aha, tak já jsem myslel. Dobře, tak se omlouvám. Vidíte, že jakmile nejdem do papíru, tak nám paměť se lhává. Tak, můžeme dál? No. A jsme v květnu 1945. Tady půjdeme, prosím vás, poměrně rychle. Jenom někde ve vzpomínkách se trošičku zastavíme. 4. května
velký terén rumunských vojáků přichází do Líšně, jsou tady ubytováni, tancuje se, slaví se s nimi rumunské Velikonoce, protože oni to mají jako pravoslaví a tak dále. Posunuto, líšenská děvčata chodí všude v krojích. 9.5. otisková skupina dostává odjezd k příjezdu už do Prahy, dokonce má tady vystavenou jakousi vojenskou legitimaci rusko-českou, aby prostě mohli projet bez nějaké datace a tak dále. Hlásí se na Ministerstvu národní obrany, obdrží nové průkazy, anglické polní uniformy, čili jsou zařazeni se vší slávou potom někteří z nich do armády. 10.5. jde průvod Líšňáků do Brna, aby uvítali Malinovského jako vítěze nad Brnem, ale v této době se chodí všude pěšky, než se tam bohužel dopraví, bylo velké teplo, tak zjistili, že Malinovský prostě nepřijel, takže se obrátili, zase šli zklamání zpátky. 11.5. vidíme, nebo cítíme první problém poválečný. Brněnští Němci jsou z části vyvedeni mimo město a poté v tom v rámci toho zmatku organizačního jdou zase zpět, ale mezi tím vybombardovaní lidé a další obsadí jejich byty, takže ti Němci se vlastně nemají vůbec kde ubytovat, kde být, tak se začínají být soustřeďováni a vzniká taková, řekněme, buňka toho, co se potom soustřeďuje, za chvíli to uvidíme, během dalších 14 dnů a chystá se vlastně v Brně ten divoký odsun Němců přes pohoří. 12.5. ale zažívá ještě jak Líšeň, tak Brno velkou slávu, protože přijíždí Eduard Beneš jako prezident. Slavkovské noviny o té události píší, ku podivu brněnské zatím buď nevycházeli, nebo toho mnoho nenapsali. Podél silnice prezidenta zdravili i občané Holubic, Velešovic, Pozořic, stejně jako několik kilometrů dál obyvatelé Blažovic, Tvarožné, Jiříkovic, Velatic, Bezřichovic a Podolí. Na hranici města vítali prezidenta lidé z brněnských čtvrtí Slatina a Líšeň. Kolem 16. hodiny byl Eduard Beneš v Brně. Cestu dlouhou, 150 kilometrů, jel 8 hodin. Dovolete si představit, v podstatě z té Bratislavy celá cesta byla lemována obrovskými davy lidí, kteří byli nadšení z toho, že přežili válku, že válka skončila, že je konečně mír a že se konečně můžeme těšit na slušný a svobodný život. Nebylo to samozřejmě naposledy, kdy se Čechové takto, řekněme, dali dohromady, ale tentokrát to bylo, myslím, velice spontánní a velice, velice emocionální. Téhož dne večer v Líšni se konal velký tábor lidu, řečnil tam Jan Kramář, dále za lidovce František Filka a Ondráček mladší, což byl syn Ondráčka, jeho tatínka Jana Ondráčka, zahynulého v Mauthausenu. Další potky. Tady je Eduard Beneš, kterého vítá v Brně na radnici Matula, tehdejší člen KSČ, který byl předsedou toho prvního nově zvoleného Národního výboru Brna. Další. A půjdeme zase velice rychle po dnech. 16.5. byli pohřbeni další dva ruští vojáci na svahu kostela v Líšni. 24.5. bylo zveřejněno rozhodnutí Národního výboru Brna o přemístění neproduktivního německého obyvatelstva na venkov. Zase se ještě k tomu dostaneme dále. Čili se chystal se ten divoký odsun. 26.5. byla tryzna za líšenské oběti války tady na této podlaze a na tomto jevišti v Dělnickém domě. 27.5. se tady také slavili narozeniny Eduarda Beneše, také v Dělnickém domě, a mluvil na tom Jan Kramář a pan profesor Loubal, což byl předseda Zemského národního výboru,
čili byl nadřazený Matulovi, že byl to Sokol, národní socialista, a já si ho vzpomínám jako velice statného muže, který tady na tom obrázku vpravo, že asi několikrát byl u nás dokonce doma po válce. Tady zpívalo tady místní pěvecké sdružení, které řídil Zezula, známý dirigent tohoto a dvormistr tohoto sdružení, a hrála Antošova kapela. 29. je Národní výbor Líšní doplněn podle politických stran, čili vidíte, že takové ty první poválečné záležitosti už dostávají ten normální lidský politický ráz. Už se diferencujeme ne na Čechy a Němce, ale také na příslušníky KSČ, sociální demokracie, národní socialisty, lidovce, bezpartijní a tak dále. A tím předsedou zůstává Jan Čech, který bydlel tenkrát na Kostelíčku, byl to strojník a byl narozen v roce 1902, čili v té době měl zhruba 43 let. 31. přišlo do Líšně slovenské vojsko, čili ta část vojska, která postupovala a osvobozovala postupně s druhou armádou Slovensko a část Jižní Moravy. Bylo tady ubytováno asi 1300 vojáků, vítali se na fotbalovém hřišti, že průvod děvčat šel ve 14 hodin v krojích s hudbou vojáků naproti, byla to veliká sláva a starolíšňáci na to vzpomínali velice rádi, na ten pobyt Slováků, protože každý večer troubili polnici večerku, která se rozléhala nad celou Líšní. 9.6. potom s tou garniturou těch vedoucích Slováků byl večírek na rozloučenou u Pelíšku a Slováci jako vojáci odcházejí. Dál prosím. No a dostáváme se k velice smutné kapitole, kterou všichni nějakým způsobem cítíme, že se k ní dostat musíme, jak to bylo tedy s Němci v Líšní. Líšenská kronika je nesmírně skoupá. V podstatě má tam několik takovýchto věd. Po frontě byli všichni zbavení majetku, který propadl státu, všichni drženi k práci, z nich a českých odrodilců zřízen internační tábor v místnostech velkostatku ve dvoře. Bylo zde internováno 148 osob, které byly nuceny vykonávat hrubší práce, polní a odklizovací pod dozorem. Vedoucím stráže byl Satinský Jan, tábor byl rozpuštěn, pár teček a nic víc. Tímto všechno končí. Já sám si pamatuju, že tady procházel v této době, v závěru května, Líšní průvod Němců, kteří šli od Kostelíčka směrem k nádraží. Celé náměstí a všechny ulice byly lemovány líšenskými občany. Každý se choval podle svého takzvaně. Někdo spílal, někdo tiše stál, někdo házel rajčata, někdo kameny. Nebyla to, já si na to vzpomínám, i pro toho chlapce, který stál tam, kde je ta šipka. Tady je takové vyvýšené místo vedle tehdejší lékárny. To je prosím vás lékárna, pokud si starou Líšeň nepamatujete. Mě samozřejmě jako obvykle zase selhávají ty záležitosti. Před tím autem, to je ta lékárna, takže jsem se na to celé díval z toho vyvýšeného místa. Viděl jsem tam pochodovat samozřejmě svého souseda přes jedno, pana Böhma, který byl SA-man a jehož chlapec byl o rok mladší než já, takže jsme se kamarádili na ulici, dobře jsme se znali, že paní Böhmová tenkrát byla v jiném stavu a v té fázi porodila prakticky děvčátko. Pan Böhm byl vzat tedy do zajetí a do toho odsunového odklizovacího místa na zámku prakticky sám. A paní Böhmová s chlapcem zůstala doma. Ti líšenští Němci tedy na zámku vykonávali různé typy prací, hlavně polních, každé ráno cvičili, že? A potom, jak si řekneme, za chvíli 30. nebo 31. května šli do toho odsunu divokého směrem na Pohořelice. K této záležitosti, co tam máme dál, já jenom se podívám, jo, to už jsme tady brzo, takže se vrátíme. K této záležitosti mám ještě jednu vzpomínku jednoho
svého spolužáka německého původu, který mě vyprávěl právě osud sedmiletého chlapce z rozděleného manželství česko-německého v této fázi společenského vývoje. Byl při rozvodu, mohl bych začít takto. Byla to rodina, kdy otec byl Němec, maminka Češka. Během války se rozvedli. Starší syn, to byl můj spolužák, nebo nechce být jmenován, byl dán otci, mladší syn byl dán soudně matce do výchovy. Jeho tatínek šel s vojáky ke Stalingradu a chlapec byl vychováván během té války u švagrové ve Slatíně a z části u příbuzných tady v Líšni, u babičky a tak dále. Začal chodit dokonce v Líšni do první třídy do tehdejší německé školy. Tatínek v Paulusově armádě byl zraněn, dostává se naštěstí tedy zpět a je vyléčen z toho zranění a rukuje zpět k armádě, ale už ne jako aktivní služba, ale jako tlumočník do oblasti Drážďan. Chlapec tedy zažívá válku vlastně v Líšni, že? A je v rámci celé internace potom těch německých občanů je samozřejmě také internován. Protože ve fázi sběru těch německých občanů a jejich koncentrace do sběrných míst, že, byl v Černovicích u své chráněnkyně příbuzné, že, tak byl internován na Táborské v domě, který dnes zase slouží nějaké institucionální záležitosti, když jedete po Táborské a podjíždíte trať, tak po levé straně je takový dlouhý dům, který má nějakou tabulku, já jsem se zapomněl podívat, jakou, jsou tam ubytovny nějaké, prosím? Jo, ano, tak něco takového. Čili to bylo to sběrné místo, kde byli sbíráni tehdejší Němci prakticky z celé té oblasti Černovic a Julianova. Tam líšenští byli sebráni a byli ubytováni v zámku líšenském. Že? Takže tento chlapec, abych tu historku dopovídal, byl tedy v tom sběrném středisku na Táborské. To celé středisko bylo organizováno tak, že dospělí nesměli opustit areál, ti byli v podstatě zavřeni, ale děti přece jenom ta stráž pustila ven obstát nějaké jídlo. Takže děti chodili ven a milého našeho chlapce líšenského na Křenové potkal jeden starolíšňák a protože ho poznal, že, tak jakmile se vrátil do Líšně, tak šel navštívit tu babičku a maminku a řekl, váš kluk je tam a tam a tam a tam jsem ho viděl, je ve sběrném táboře tam na Táborské ulici. Tak se vypravila babička a teta na Táborskou, tam požádali stráže, zdali by jim kluka nemohli vydat. Stráž jim řekla, podívejte se, já nevím, jestli je uvnitř, pokud je uvnitř, tak vám ho nedám, ale pokud je někde mimo, tak si na něho počkejte a odchytněte si ho. Naštěstí byl skutečně mimo ten sběrný dům, že? Řekněme to takto eufemisticky, a sbíral, se hledal někde jídlo. Takže když se vracel podvečer zpátky, tak ho babička a teta ho chytili, odvedli ho do Líšně, tam ho odvšivili, dali ho do pořádku, nakrmili, že, a skrývali ho v domku, nesměl samozřejmě vycházet. Vzpomíná na to, jak se díval jenom otvorem ve vratech ven, aby viděl nějaké známé. Že. No a poté, když teda už se sbírali v závěru toho května, když se sbírali Němci do zámku, tak nakonec byla i jeho maminka, přestože byla Češka, byla vzata a odvedena do zámku a někdo se dozvěděl, že ten chlapec se skrývá u tety jeho babičky, takže pro něho přišel
přišli a dostal se také do zámku. V tom zámku byla tedy maminka a jeho mladší bratr, kteří byli české národnosti, a on, který byl přišknut tedy otci německému, který měl vlastně jako dítě pro forma německou národnost. Tam byli zhruba asi 14 dnů. Babička a teta potom vyreklamovali toho nejmladšího syna, to znamená jeho bratra. Poté vyreklamovali tohoto mého vrstevníka, takže se jim podařilo dostat oba chlapce ven a ukrýt. Maminka Češka tam byla ještě několik dnů se všemi Němci zavřena tady na zámku, až se podařilo prostřednictvím těch líšenských politických orgánů vyreklamovat teda i tu jejich maminku, a tak se dostali tedy ven. Čili poté nastal ten divoký odsun a z Líšně můžeme pokračovat. Z Líšně teda dělníci ze zbrojovky odvádějí Němce ze zámku, to je, tam je jenom jedna jediná věta u tohoto dne, a z různých pramenů v podstatě, které jsou velmi obsáhlé, víme, že z Brna bylo divoce, to znamená neorganizovaně, ne na příkaz vládních orgánů, ne pod dozorem státních orgánů, ne pod dozorem armády, ale čistě dobrovolníků ze zbrojovky, kteří byli ozbrojeni, že? Bylo odvedeno kolem 20 tisíc Němců. Že? Byli odvedeni přesto, že komise měly například podle různých už usnesení orgánů rozhodnout, co třeba bude s osudem těhotných Němek, co budou, jak se bude nakládat se šestinedělkami, co s nemocnými a starými lidmi a tak dále. Že? Čili to nebylo rozhodnuto, na to se vůbec nepočkalo. Pokyny z centrálních míst z Prahy si velice intenzivně protiřečili, víceméně proti jakémukoliv odsunu, a to je velice zajímavé. Bylo ministerstvo vnitra v té době vedené komunistickým ministrem Noskem, to jméno si potom pamatuje ještě dál, během února a tak dále, 48. roku a tak dále, že? A proti byli zásadně i Rusové, kteří to odmítli. Vedení, tenkrát tehdejší vedení města armádní ruské, s tím nechtělo mít nic společného a odmítlo ten celý odsun. Rakouská diplomacie, když se dozvěděla, že od Brna směrem na jih k Rakousku a dokonce snad do Rakouska půjde 20 tisíc divoce odsouvaných Němců, okamžitě začala protestovat. Rakouský konzul, který už byl v té době v Brně akreditovaný, že pohrozil dokonce reciprocitou, a jsou prameny zjištěné, kdy říká, pokud k nám přijdou čeští Němci z Brna, tak my vyženeme Čechy zase zpátky z Rakouska obdobné množství zpět. To je, byla to taky otázka spaní, otázka zdravotnictví, otázka stravování, otázka pitné vody, jo, a všech těchto záležitostí. 20 tisíc lidí není jenom jednoduchá záležitost. No a tak došel celý tento transport, který vidíte tady, to je autentický snímek, došel do Pohořelic, zhruba kolem 31.5., že v Pohořelicích byli ubytováni po různých stodolách a různých záležitostech venku, v terénu, chatrčích a tak dále. A nebyla jim poskytnuta, bohužel, pač šlo odsun divoký, nebyla jim poskytnuta ani voda, nebyla jim poskytnuta potrava, nebylo jim poskytnuto jakékoliv lékařské ošetření, čili v tomto období tam umírá 1700 lidí v Pohořelicích. To není málo. A teď mám jednu osobní vzpomínku, kterou se mě až ani nechce vyprávět, protože když jsem v roce 1966 v období takzvaného uvolnění politického, Marie, děkuju, už vykládám hodinu a půl, už taky nic dělal nejmladí, politického uvolnění začínala být možnost vycestovat do zahraničí,
Tak jsem tenkrát, co by mladý asistent, napsal jednomu německému profesorovi, který dělal podobné věci jako já, jestli bych k němu nemohl přijet a prostě se od něho něco naučit. Bylo mi to, samozřejmě mě odpověděl, okamžitě přijeďte. Tehdejší orgány umožnili vyměnit 9 marek na to vycestování, že v roce 1966, si dovolíte představit, měl jsem to na 3 týdny, tu služební nebo studijní cestu. No a tak jsem hledal v Brně nějaké kontakty, kde by mě umožnili třeba ubytovat někde, kde bych se mohl zadarmo přespat, no a sem tam něco pojíst a tak dále. Tak mě jsem dostal nějaké adresy a tam jsem samozřejmě na ty adresy se asi na 2 v některých městech obrátil, všechno jsem nevyužil tenkrát, pač pan profesor mě říkal, 10 dnů budete mým hostem, že? Takže tím jsem měl vyřešeno z těch 3 týdnů polovinu toho pobytu. A vrátím se k tomu. Tam jsem se setkal v tom jednom ubytování prostě ze situací, kdy česko-německá rodina, manželka Češka, muž Němec, že mě tedy přijali na doporučení nějakých známých z Brna, od kterých jsem přinesl nějaký dárek nebo něco takového, pokud si vzpomínám, nějakou flašku to asi bylo jako vzpomínku. A tak mě přijali a potom jsme seděli večer u nějakého vína a vyprávěli jsme, já jsem jim vyprávěl, co je tady. A ta paní tím, že jsem začal mluvit v podstatě špatně německy a jsem tam česky a tak dále, že se dostala do takového stavu, kdy najednou začala na Čechy strašným způsobem nadávat a proklínat a tak dále. Napřed se držela, já jsem nic nepozoroval, ale potom v tom styku u toho stolu se začala chovat naprosto teda hystericky a strašným způsobem s prostým vulgárním proklela všechny Čechy. Já jsem netušil, oč kráčí, no a potom jsem se od toho manžela dozvěděl, že šla v Pohořelicích, že je to brněnská tedy, že šla s tím otcem brněnským a v Pohořelicích jí v náruči zemřelo kojeňátko, protože ona nedostala vodu, nedostala nic, nedostala pít a dítě jí zemřelo v náruči. A já jsem právě po 20 letech se tam dostal a z té ženy tento šok stále prostě vycházel. Bylo vidět, že pořád tu svoji životní situaci nezvládá. Také historka z války. Takže můžeme jít dál, prosím vás. Tady je ten pohořelický pochod, máme tady hlens, jo? Nebyl ojedinělý. Bylo zde jich víc, tady vidíte, byl divoký odsun také kolem Železné Rudy a 2 divoké odsuny kolem Saské Kamenice směrem tadyhle do Německa. To je mapa velice zajímavá, protože to žluté je tady Bement und Mähren, že Moravu nemáme celou, čili to, co zbylo z Československa po okleštění teda německých Sudet. A tady ta pruhovaná část, to je část, kterou byl ochoten prezident Beneš, ještě když se před Mnichovem dojednávalo a po Mnichově v Anglii dojednávala budoucí podoba v podstatě tedy Československa, byl ochoten přepustit Němcům. Toto jsou území, o kterých tehdejší československé státní orgány uvažovaly, jako že jsou skutečně plně německé a že bychom to mohli s územím pustit, jak vidíte. Čili je to zajímavé pro nás Moraváky především proto, že ta hranice jde až k Brnu prakticky. Jo? To je 20 km od Brna, že vidíte, bychom měli hranici s Rakouskem. Takže to jsou zajímavosti historické, které pořád samozřejmě mají svůj jakýsi mnohdy aktuální náboj. Prosím, dál. No a dostáváme se do června, už v tom našem přehledu, a už budu končit, že 2.6. je tábor lidu v Líšni, mluví z vězňově z koncentračních táborů, Jan Krejčí se vrátil z Buchenwaldu, že Jan Kopecký z Drážďan, který pomáhal potom obrovském bombardování stavět a vyprávěli tady o tom Líšňákům, jaké to bylo, tedy ten pohled válečný z druhé strany, další.
21.6. se zastavilo v Líšni ruské vojsko, ubytovalo bylo ve školách u soukromníků, tady je zápis na Měšťance v školní kronice, který, jak vidíte, parůzky, drahé děti a jiskrenoj duši vám želaju a tak dále, že je to velice zajímavý zápis, který je přeložen tehdejšími ruštináři nebo učiteli do češtiny také v té kronice, ale zajímavé na tom je, že končí provoláním da zdrastuje Stalin, da zdrastuje Beneš, da zdrastuje Solnce. Musel to být důstojník, který Solnce, sluníčko, jo, ať je sluníčko. Musel to být důstojník, který s těmi dětmi cítil a který prostě nezůstal jenom na té politické rovině, ale přiblížil se lidsky, řekněme, tehdejším školákům. Tak, další, prosím. No a jsme 23.6. na schůzi v místnostech dělnického domu, tady byla schválena na těchto parketách, ty jsou možná renovované, ale to jeviště a všechno ostatní ne, byla schválena zpráva o činnosti Národního odboje v Líšni 39 a 45. Tady je celý ten seznam lidí, kteří přece jenom projevovali přímo v Líšni, nejenom v těch partizánských oddílech a skupinách, projevovali jakousi vůli se stavět, dejme tomu, na české pozice, na antiněmecké pozice a dokonce takovému antifašistickému povědomí v Líšni pomáhat, že vidíte tam stará líšenská jména, známá Tonda Bozenica, který tady zpívával, že jo, doležal Hrček, Hrčka nebo Hejl, Hlavenka, byli líšenští hospočtí, Kukletové a tak dále, Kokránek, Pokorní, Pohanka, Sádlíci, že a tak dále, Šilar, že to jsou všechno známá česká jména, podepsal to tenkrát Otisk už jako štábní kapitán, že Jan Čech, to byl předseda Národního výboru a referent Jan Kramář za komunisty. Tak další. No a v červenci 1945 nastává mírový život. 3.7. byl vyhlášen odvoz Trumiště a Sutin z Líšně a poté jsme všichni šli sklízet hrach na Panské. Šlo 1200 líšenských žen a dětí. Já jsem byl mezi něma a pamatuju si, že jsem teda za Orlovnou enormně sbíral hrach, hlavně jsem ho pochopitelně jedl, že? Ale tenkrát pracovalo 10 pracovních skupin, mezi nimi i 80leté Líšenky, speciálně v kronice jmenované Kateřina Králová a paní Ventrubová, i spolu s paní Hraběnkou Belkredy. Výtěžek byl 30 000 korun, nebylo to tak málo a byl věnován účelům sociálním a kulturním. 7.7. jsme se rozloučili v Líšni s Rusy, definitivně už těch trénů tady bylo víc, že? Odjíždějí potom ověnčené autobusy, květiny s obrazy Stalina, hraje jim líšenská hudba, provází je slzy dojetí. 6.7. začínají žně, bylo to sucho, celý ten květen, červen, červenec a srpen bylo velice krásně, ale přesto úroda byla obstojná, při sklizni bylo až 40 stupňů Celzia na slunci, ale všecko se sklidilo a vše, jak si za sucha jsme dostali pod střechu, což bylo v té době pochopitelně, kdy nebylo pořádně co jíst, velice důležité. V srpnu 1945 se děje ještě v Brně něco důležitého, nejenom pro Líšňáky, pro Brňáky, že je likvidován německý dům, který stál od roku 1891 až do roku tedy 1945 jako jakýsi opozitní národnostní dům oproti besednímu domu brněnskému, nebo moravskému, nebo českému, že kdo si ho nepamatuje, ten německý dům, tak tady máte tehdejší Lažanského, nebo
za války Adolf Hitler plac, že, a později tedy Rudé náměstí, že, tak tady ty ulice možná, nebo ty domy za divadlem ty poznáváte, tady stál uprostřed ten německý dům, před ním stála socha Josefa II. A tady je roh té budovy, kde je kavárna Bellevue. Dneska je tam nějaká Raiffeisenka nebo něco takového. Že? Čili ten německý dům byl pochopitelně po válce velice zničen. Brňáci si z něho rozebírali cihly a potom v srpnu byl odstřelen a totálně zlikvidován. 19.8. u Setínku Líšňáci oslavili krojovaným průvodem zase s hraběnkou a dekorovanými vozy dožínky, že, a slavili jsme a tancovali a zpívali na fotbalovém hřišti. A jsme v září 1945, je otevřena Orlovna, odpoledne jde krojovaný průvod i s dětmi přes Líšeň. Je to doba, kdy už funguje i Sokolovna. Sokolský výbor se sešel dokonce už v květnu a začal jistým způsobem opravovat Sokolovnu, takže obě dvě budovy se dávají do pořádku. Ještě v září v 1945 jsou někteří ruští vojáci v Líšni, protože je zmínka v kronikách, že pasou dobytek například na Perku, jsou ubytováni v soukromí a jejich důstojníci dohlížejí na válečnou kořist a na její odebírání především z továrny v Poudních nebo v Bolních, jak správně by to mělo spisovně být. No a snad poslední datum, které zmíním, je 23.9., kde se píše v Líšenské kronice, školáci na poli našli ruční granát, hráli si s ním a přivodili výbuch. Zdeněk Sedláček byl usmrcen, Jan Hubáček, 5. třída, utržena noha, Josef Sedláček, 4. třída, lehce zraněn. To nám dokládá a dokumentuje celkovou situaci po válce, jak ji prožívali teda děti. Zdeněk Sedláček byl náš, pana docenta Šumperu, můj spolužák, že? Bohužel nemám jeho fotografii, fotografii z první třídy nemáme, to bylo právě ta válečná léta, a ve druhé třídě už na fotografii není, protože v září, jak vidíte, zahynul. A já mám na to obzvláštní vzpomínku v tom smyslu, že jsem byl vybrán tenkrát, byli jsme dva, jako spolužák, který na hrobě mu přednášel básničku, kterou jsme se dlouze teda naučili a se slzami očích jsme to absolvovali, bylo to dojemné a dodnes na to vzpomínám teda s mrazením na zádech. A dostáváme se k tomu, co bylo po válce, jenom velice stručně, během 5 minut končím. Josef Otisk se vrátil k rodině, tady máme rodinnou fotografii s manželkou, mladší Otisk ještě žije, někde v Brně, neměl jsem možnost ho zachytit, možná, že bych ho býval na dnešní přednášku pozval nebo zavolal, možná, že by nám něco osobního mohl říct. A tady vidíte, že ta pravá družba ze Sověty a z partizány, z těch sovětských skupin, tady je ten kapitán Nišťimenko známý, Malejevič a tak dále, a uprostředka je Otisk, Josef Otisk. Vidíte, že se fotografovali spolu a žádné politické diskrepance nebo disproporce mezi nimi nebyly. Další. Leopold Svoboda, to byl ten mlynář, u kterého jsme viděli tam na výměnku sedět, to byl zřejmě velice obětavý člověk, jednak obdržel vyznamenání tohoto typu, které tady vidíme, jak si číst, medaily tady nemáme, které tady můžeme číst, medaily tady nemáme, je tady charakterizován jako člověk, který podporoval 2. a 4. ukrajinský front nebo ukrajinskou skupinu a partizánskou skupinu Janžický z Trocnova. Dál. Tady vidíte jeho členský průkaz odbojářů, členů Svazu národní revoluce, poctivě si platil příspěvky, dál prosím. A tady dostal diplom
jednak v roce 1946 za celostátní odboj v rámci velkého hnutí Viktoria, ono se to potom, ta celá systematika nějakým způsobem měnila. A byl to člověk, jak vidíte, který byl ochoten přiložit ruku k dílu, kdekoliv šlo o nějaký společný cíl. Tady má diplom, dokonce vidíte, že je tady psáno Braťovi Poldovi Svobodovi, je to ve slovenštině, za obětavě vykonanou prácu při stavbě partizánské mohyly u Hroveje na Jakubovom vršku, čili na Slovensku u Bebravců nad Bebravou, nebo Bánovců, u Bánovců nad Bebravnou. Čili na slovenské straně v podstatě jel stavět mohylu, čili žil tím skutečně prakticky až do své smrti. V Líšni se o Leopoldovi Svobodovi málo, jeho syn ten mlýn potom převzal, mlynařil na něm, vnuk rovněž tak byl mlynář, ale už nemlynaří na mlýně, ale dnes to tam má jako víceméně chalupu a chtějí to, pokud vím, dát dohromady a dávají to dohromady tak, aby to sloužilo jako památka na mlynářské a odbojářské časy. Tak, prosím, to je vše. Prameny, to je literatura. A měl bych samozřejmě nějakým způsobem skončit tu přednášku, když jsem přemýšlel, co říct teda vlastně na závěr. Tak víte, že je to obtížné, že když jdeme od začátku až tady do konce všech těch dějů, že se tam prolínají věci k zamyšlení, věci velmi radostné, věci nesmírně smutné. Každý z nás a každý, který v té době žil, byl do těchto dějů zabudován pravděpodobně ze všech těchto pohledů. A končit nějakou proklamací mně připadá, že snad nemá smysl. Lepší je se nad tím zamyslet a spíš upravit vždycky svůj život z hlediska právě těchto vzpomínek, které řada z nás má, anebo které jste právě vyslechli. Děkuji za pozornost.